Tak. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivana Jirešová. Ivana Jirešová, kdyby náhodou někdo nevěděl, česká herečka, která hraje v seriálech, ale i v muzikálech a ve všem možném. A teďko má přestávku jako všichni herci, že jo? A mám se pěkně. Máte se pěkně, ale tak vám by to tak nemělo vadit. Koukal jsem, že taky děláte jogu. Já myslím, že já jsem jediný, kdo nedělá jogu dneska, protože i muži si do toho pustili. A oni si to všichni pochvalujou. A muži moc ne, to myslím, že je jenom taková... Já co znám ty kolegy, tak jo? Všichni, co dělají jogu, jsou spokojení, no. Tak třeba u nás na Bigram, jak jsou tam holky vlastně v plavkách, tak to je pro ně takový jako zajímavý tam chodit, že jo? Pro kluky? Pro kluky, no, protože... A oni tam chodí jako? No, chodí. A to já nevěděl, no. Tam můžou takhle chodit? Můžou, no. Myslím, jo, že se to užívají pěkně, mají ty holky ze předu, ze zadu, v plavkách. No, proto oni si tak chválí jogu, já byl bez smysl, že tam chodí cvičit. No, ne. Já on si tam jde lehnout jako na pláž vlastně. No ne, ale tak na druhou stranu, vy jste, my jsme se tady neviděli asi 11 let. Leta páně, no já vím. Leta páně, to jsme probírali vztahy a tak dále, no tak to už se nám mezi tím vyvrbilo, že jo, to můžeme nechat být. Přesně, dík. Tam to proběhlo standardně, ale, ne, ale koukal jsem, že zaprvé někde jste zmínila, že byste mohla být hodinovou ženou, manželkou. No to u ženy zní tak jako pejorativně. Daleko hůř než hodinový manžel, hodinová manželka zní divně. Ale proč by? Jo, ale jako, že byste byla schopná zastat nějaký... No ne, tak ona hodinová manželka by asi dělala něco jiného než hodinový manžel, ne? Hodinový manžel, to je takový ten chlápek, co přijde a opraví ale všechno. Víte, že on všechno opraví, ale pak ještě opraví i něco jiného třeba. Tak si myslím, že u té ženy je to úplně to stejný. Myslíte, že on pak opraví něco jiného? No myslím, že jo. Jo. No, že takový to, tak jsem tady, paninko, máte vercaj k sebou. No. No. No ne, tak ale jako ten hlavní účel je, že opraví je, nějaký, no ale tak co by dělala hodinová manželka, jako, že by navařila? No, navařila, třeba, pouklidila, to jsou vlastně... A to by pro vás nebyl problém, jo? Ne, nebyl. Ale my jsme se bavili, myslím, že jste to zaznamenal spíš v tom, že já jakoby třeba umím malovat. Malovat. Ano. Jako malovat, vymalovat jako, takhle. Jako... Ne, obrazy neumím, já jsem spíš ten technický typ, takže no, tak vymalovat. Já, no ale tak to já umím taky. No ale no. Je to hrozná práce. No to je, ale zase člověk jako o to odpočine. Jak odpočne? Jako. No tady jo, no ale je to jako poměrně namáhavý fyzicky. Druhá věc je dneska při těch barvách už to jako nedělá čmouhy. To bývalo dřív. No tak prostě je to výkon takový fyzický práce poměrně náročný, protože je stereotypní. Je stereotypní, no. Tak já teď poslední dobou dělám, teď jsem dělala betonovou stěrku, kde ty skvrny prostě jako trošku jsou, takže já si vlastně hraju i s tím. I když je to... si malujete doma betonovou stěrku. Jo, jo. Jo. No, no, no. To, je, to dělají podlahy, ne, tím? A i stěny. Pro dceru jsem to zkusila, no, no, no. A užila jsem si to. Jako, a vy si to rozděláte sama a začnete toto. Jo. A vy máte takový záliby, máte ráda auta taky, že jo? Máte takový chlapský touhy trošku. No, já jsem se totiž měla narodit jako kluk. Jo. Táta prohrál hrozně peněz v hospodě. Ach. Měla jsem být Daniel. A na poslední chvíli se zjistilo, teda jsem pak mamka vyprdla Ivajze, teda jako Ivanku, a od malička mi táta říkal Ivajs a zřejmě tím, jak neměl toho syna, kterýho si tak přál, tak mě tak vychovával, že jsem měnila ty kola, no, kola počkejte, u auta. Ale, bo jak on vyspekuloval, že bude mít syna? To... No on si to tak vysnil. Vysnil. Aha, vypad nám port, teda vám. Sakry, že to byl takový hezký téma. A mohli vám dát baterky náhradní, aby byste, tak, že si to vyměníme tady sami kor. Vy byste to zvládla, ne? Určitě levačkou. Levačkou. No ne, ale tak, že vás tatínek vychovával, mě by mohli vychovávat, ale já myslím, že k takový manuální zručnosti nebo inklinaci vychovat nejde. Tak muselo vás to asi bavit, ne? A třeba, že máte ráda auta. Jak máte ráda auta? Jako já chápu, že ženy mají rádi ty barvy, třeba mají rádi. Barva je důležitá. Barva je důležitá, tvar třeba. Ano.
No, ale vy se jako znáte v motoru třeba? Úplně v motoru ne, ale no. Já to beru to auto jako by takovýho svýho koníka. Jo, jako. Takže mě vždycky někam dopraví, ale mám k němu vztah, vždycky mám k tomu svýmu autu no to jo. Vztah. I na něj mluvím. Mluvíte taky, nebo ho pochválím? Ne, nemluvím, ale vím, že tohle nemá. Zažil jsem, že jsme prodávali starý auto a Ivanka plakala. Proč? Jo, to chápu. No. Já byl šťastný, že se vůbec prodalo ještě. Ona jako byla dojatá, že odchází kus něčeho jiného. Kus života, ano. No, ale protože dneska jsou ženy, které se v tom vyznají ohromně i v těch motorech, že jo? To já ne, já to prostě beru jako spolehlivýho parťáka, který mě odveze, doveze. A to já jsem totiž od 14 vlastně, jak jsem byla na škole a pak jsem cestovala do Liberce, tak jsem pořád to mládí vlastně trávila na autobusových zastávkách, furt mi byla někde zima. A potom vlastně, když jsem si mohla to svoje první auto pořídit, tak to bylo velký štěstí. Velký štěstí. Velký štěstí. Teďko máte přestávku, možná, když to dobře dopadne, tak se možná bude hrát na letních scénách. V létě, možná jo, no. Doufám, že jo. Doufáte? Hmm. Ale tak vy to snášíte dobře, ne? Já jo, protože já jsem, jak jsem takový kliděs a rodinej tvor, nejsem moc extrovertní, jsem spíš introvert, když to nevypadá, tak já... Jsem úplně šťastná, že jsem doma. Jo. Mám to naplánovaný, jenom já si odškrtávám ty věci, které mám jako udělat. Prosím vás, dejte mi příklad teda. Jste z toho jako hrozně pobavená, ale tak dejte mi příklad ráno, čím začínáte odškrtávačky teda. Jak kdy? Musíte mi říct pondělí, který je strašně čtvrtek, pátek, každý den no, je jiný. Dejte mi kus pondělka, pak půjdeme na čtvrtek, jo? Dobře, tak v pondělí to máme ráno zhruba... jo, takže v pondělí bych začala, pak jste říkal čtvrtek? Pondělí. Takže v pondělí začnu nějakou jako zdravou snídaní. No a vy tam máte napsáno snídaně? Ne, to nemám. No. Ale mám ty úkoly, které mám udělat, že třeba musím teda se věnovat nějakým věcem v mailu, pak že třeba mám vyžehlit, pak že mám jít na nákup pěšky do Penny, to jsou 4 kiláky, potom jsem unavená většinou z toho nákupu, takže si odpočinu. Ano. Pak od 4 hodin třeba si dělám takový zpívací techniky, jakože se zpívám třeba hodinu, trénuju zpěv, pak mám v 5 už to začne blikat, že už začíná. 17:30 Bikram yoga, takže od 5:30 cvičím do 7, to už je, to je 90 minut. To máte každý den? Každý den skoro. A to někdy jako běžím na ten nákup, takže se jakoby unavím ještě hodně. A vy máte takovou tu jogu, že jste všichni vidět a ta cvičitelka vás všechny vidí? Právě, že mě opravuje, takže já když si někdy chci jako lenivě tam povzdechnout nebo někam zmizet, tak hned je slyšet, Jireška, co děláš, proč necvičíš, kam jdeš, co tam zase děláš? Jo. No a můžete to stlumit, ne? No to můžu, nemůžu, protože ona dává pokyny. No, ale ta Bikram, to se má dělat v teple, nebo no, jak to bylo? No, tak ty nemůžem. Bikram je v teple. A oni pak zavřeli tohle, co to propagoval nějak. Jo, myslím, já o něm viděl dokument, on to byl, dokument, to byl gangster nějaký. Já jsem se zhroutila z toho. Vy jste se zhroutila? Ano, že no. Já guru a teď tohle. No, to byl chytrý gangster, on říkal hlavně vedro a ohromný peníze vybral a pak se ukázalo, že to v podstatě vymyslel, že jo? Tak, ne, ale... tak je to založen na... Patanjali, jako ty prvky jogy tam jsou. A vy se pak cítíte dobře po tom cvičení, nebo si můžete lehnout rovnou? Ne, pak si ještě dělám večeři. Pak si děláte večeři. No tak vy máte program jako já, akorát já si nic nepíšu. No, ale někdy, rovnou z hlavy vy to děláte rovnou z hlavy. A tak jsou nějaké jako nové novinky, na kterých zapomenete, ne? Ne. No, tak mě tam to, občas něco přijde. Ale já to mám teď dobrý v tom, že když novinka, není problém jí okamžitě zařadit do programu. Jo, to jste většinou šikovnej. Tam na ní bývá okno volný. Jo, no. To je super. A to jsou takový nečekaný věci, jako, ale nejsou to žádný bomby. A na druhou stranu třeba ten čtvrtek, jak se liší od pondělka? No, že třeba ráno pranajama. Cože? To je takový dechový cvičení. Pranajama. Pranajama se to říká. Je takový to, jak se zadržuje dech? Jo. To taky dělají všichni. Vy děláte tohle, co jsou ty trendové teďko věci. A všichni zadržují dech a říkají, že se cítí výborně. No, protože tělo začne fungovat, když ho dostanete do toho stavu, jakože se nenadechnete, tak ono se začne bát a ty krvinky se začnou snažit a ono vás to jako oživí. No, to je ta teorie. To je ta teorie, no. Ale taky to jednou týdně. Jednou týdně, no, ale tak... Pátek vám říkat nebudu. To je ve čtvrtek. Pátek vám říkat nebudu, říkám ráno. A pátek máte volno, ne? Jo. Ne, sobota, neděle je volno. Sobota, neděle je volno, no ale... No a dobře, a teďko další věc je, co když vám do toho něco vlítne? Vlítne vám do toho vůbec něco? Nebo v tomhle období? Jo. Co? Bohužel. Pošta.
to je dost vtipný, protože pošťák mě často vidí právě ve cvičebním nebo v nějakém munduru, nebo mi dovezou třeba víno, že jo? Víno. Takže já cvičím jogu a tam vidí všichni jogíni, že mně přijde prostě karton vína. A vy si objednáte takhle karton vína? Jasný. No, protože ta se nám nedořekla, že po té večeři, nebo s tou večeří, já si musím tu sklenku dát, že jo? Že to tělo je unavený, mysl, jasně, všechno. Jo. Tak se musím tak vína na dva dny a... A jak se pak cvičí? No. No ne, ale no a tak všechny tyhle ty věci, to si jinak objednáte, takže proč chodíte tam do toho Penny, to chodíte, nebo kam to chodíte, abyste jako měla ten tělocvik? Abych byla na vzduchu. No tak nechoďte do obchoďáku, tak jděte do lesa. Já tam okolo nemám les, to bych musela použít auto, což nechci, teď jsem říkala, že budu úplně jako ekologicky žít, když tohle nastalo. Bude to takhle ekologicky, ne? To využiju tady té situace pro prospěch všech. Svůj, ostatních. Jo. No ne, tak je to správný, ale druhá pravda je, že vlastně jogu a tom, ty krokoměření, to dělají všichni dneska. Pak jsem si všiml, že už to lidi i zmiňují. Dneska 5 000, měla bych dělat 6. Jo, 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 taky jsem si všimla. Ale tak já... A vy děláte kolik kroků denně? To nevím, já nemám žádný... Ne, to já na to takhle neměřím. Vy si to neměříte, no tak to jste pozadu, bo oni se to všichni měří. Jo, já myslím, že jsem spíš dopředu. Ne, oni právě pak si postěžují, že jako těch kroků bylo málo na to, co by měli dělat a tak dále. No, ale no, když děláte ty pěvecký cvičení, to děláte každý den? Ne. Ne, jednou za měsíc. Ne. Tak dobře, tak ve středu třeba. No ne, ale tak to trénujete na to, že až se bude moc. Tak vy máte ráda muzikál, že jo? Jo, a tak já jsem totiž zjistila, ten hlas je sval. Ano. Takže jsem ráda, abych tak se o něj starám jako svaly na svém těle. Ale to co nevypadá je ani, no. Jo. Nemyslíte, že mám svaly? Ne? No tak je vidět, že máte ruce každopádně, ale... To jsem ráda, že byste byla jako osvalená. Jo, a to není taky žádoucí, abyste byla osvalená. Ne, ne. Jako žena nemá vypadat jako přesný kulturista přece. Já jsem chtěla zmínit, ale že ten sval, co je v hlavě, ta paměť, že to jako hodně jako pokulhává a že to není jen tak jako... Kdybych to takhle, že to je málo, je to hodně. No. Že já si mám třeba, teď mám nějakou práci a mám si třeba zapamatovat 2 věty a jako opravdu to nejde. Nejde? Ne. Ono zkuste se to vyplo. Zkuste ubrat to víno. Zkusím, jo, dobře. Děkuji. Že si dáte. Ne, tak to tak je, tak paměť taky asi funguje na základě tréninku, ale já ji teď nechávám odpočnout. Že jo? No. A je to příjemný, ale já si pak nemůžu vzpomenout vůbec na nic. No, to je pěkný. Pak už zapomenete i to, že jste si něco pamatovala. To se dostanete do takové nirvány vlastně. Jako je to, řekněte, je to příjemný? No ne, tak všechno je nový, to je něčím krásný potom. A ty seš kdo a tak? Je to spousta nových potkání a nových poznání. Aha, se těším. Těšíte se? Těším se. No já myslím, že už to bude brzo. Ivana Jirešová.